Ahoj, vítejte u dalšího videa, tentokrát u Tosi Kup a ne u produktů, který mě za poslední 3 měsíce opravdu sedly. A ještě než začneme, tak se chci omluvit za svoje vlasy, protože mám dneska den neposlušných vlasů, vypadám jak Rozára, ale kadeřnice už se blíží, takže prostě už s tím nic nemůžu udělat a teďka teda jdeme na to. Začneme z veselá růžovou barvou týhletý misky na čištění štěců od značky Sephiroth. Je tam takovýhle mídlo, o který vy vlastně ten štětec namydlíte. Tady pak jsou takový zoubky, tam to hezky jakoby napěníte a potom smijete. Ten štětec je díky týhletý misce umyte hrozně rychle a opravdu krásně dočista, takže tohle to můžu s čistým svědomím doporučit. Jako další věc, tady mám peeling z červených bobulí od značky Biofficina Toscana. Ten má za mě několik takových jakoby pro. První je, že to nádherně voní, za druhý to příjemně peelinguje, ty peelingové částečky v tom nejsou nějak extra hrubý, ale přitom tu pleť opravdu krásně obrousí, vyčistí a obsahuje to i olivový olej, takže potom, když vy ten peeling smyjete nebo setřete, tak máte tu pleť opravdu krásně hebkou, vyživenou. Další věc je, že to je čistě přírodní produkt v biokvalitě, takže jako za mě tohleto opravdu ano. Časinku od značky L'Oréal, která se jmenuje Miss Baby Roll, můžu taky doporučit, protože je krásně černá, dělá hezký řasy, vidíte tady obrázek a k tomu vydrží na očích celý den, takže zase pro mě časinka od L'Oréalu splňuje to, co já potřebuju a proto ty L'Oréalky mám fakt strašně ráda. Dál tu mám 3 věci od značky Joik z řady Raspberry Bonbon. Tato řada má takovou hrozně zajímavou, zvláštní vůni. Je to sladká vůně, ale taková zastřená. Ani tam necítím ty maliny, spíš nějaký bonbony, ale pokud jste na sladký vůně, tak by vám tohle to mohlo vonět. Mám tady tělový mlíko, který má takovej jemný šimr, takovej jemný třpy, takže na tom těle to vypadá hrozně hezky a hlavně hodně výrazně voní, takže já se tím natřu, tak mě potom voní i župan. Dál tady mám sprchový olej, který je při tom sprchování strašně příjemný, protože vám fakt tak jako hezky klouže po té pokožce a potom se vůbec nemusíte ani mazat, protože fakt máte tu kůži hezky vyživenou. A potom tady mám z této řady 3. produkt a to peeling, který je cukrový, takže je takový hrubší, určitě bych ho teda nedoporučila na každodenní použití, já se tím myju tak asi 1 týdně a prostě to taky krásně voní, potom když se namažete ještě tím tělovým mlíkem, tak je to prostě úplně nějaký vonavý kombo. Gel na obočí od Maybelline má takový ten zvláštní kartáček, zvláštní štěteček do tvaru kapky, ale dělá se mě s tím dobře, protože s tou špičkou se dá prostě fakt jako hezky precizně to obočí vykreslit. Ten gel obsahuje takový ty jemný plásky, takový ty štětinky, takže ho krásně zahustí, docela to i drží. Neslepí ho úplně jako třeba ten gel od Trendy Dab, ale prostě drží to celý den a má to i hezkou barvu, takže já jsem s tímhle tím spokojená. Dál tu mám houbičku od Real Techniques, já už nekupuju jiný houbičky, protože tyhle jsou za mě prostě úplně nejlepší, baví mě tady ta zkosená strana, kterou se mě ten make-up strašně dobře nanáší, objednávám je na lookfantastic.com, kde vlastně neplatíte poštovní s Angliesem a ty houbičky potom vycházejí fakt jako za krásný peníze, já vždycky objednávám sadu, kde jsou 4, takže pokud scháníte nějakou houbičku a nechci si vám prostě kupovat drahý beauty blender, tak vám můžu doporučit prostě fakt tyhle ty od toho Real Techniques, protože za mě jsou fakt úplně dokonalý. Dál to mám kosmetiku Talgo, což je kosmetika, která se používá v kosmetických salonech, ale dá se sehnat normálně na internetu, odkaz vám dám dolů do infoboxu. Jako první věc tady mám čistící pěnu, kterou jsem ukazovala v novinkách za srpen a už tam jsem říkala, že se tady v tomto videu to si kup objeví, protože je fakt skvělá. Ona opravdu tu pleť vyčistí tak dokonale, že ta pleť vrže. Takže tohle to já fakt mám strašně ráda, ale kombinuju to ještě s pleťovým mlékem. Takže tohle to používám spíše ráno na takové osvěžení a tohle potom používám na večerní čištění. Pleťový mlíko nádherně tu pleť vyčistí, odlíčí i oční make-up a hlavně mám tu pleť potom odlíčení, potom vyčištění prostě úplně hebkou. Takže já jsem s tímhle tím strašně spokojená.
Dál tu mám mořskou mlhu, která se dá použít na osvěžení obličeje v průběhu dne. Já ji používám hlavně jako primer pod make-up, protože ten make-up na tom krásně drží, krásně vypadá, takže tohle to já mám jako takový must have prostě před líčením. Co mě opravdu nadchlo, byly tyhle ty hydratační ampule, bylo jich tam 7, já už jsem se tam nechala jenom jednu na takový ten den, kdy se budu opravdu cítit hrozně a budu mít tu pleť fakt takovou jako smutnou. Tyhle ty ampule jsem používala 6 dní, vždycky půlku ampulky večer, půlku ráno a musím říct, že tu pleť jsem po nich měla fakt nádhernou. Ta pleť se prostě v tu chvíli tak jako napila. Od té doby, co vlastně mám tu kůru za sebou, což je asi 14 dní, na té pleti vidím, že je taková víc sjednocená, kromě tady toho jednoho fleku, který tady mám prostě už pořád, tak ta pleť prostě není tak flekatá, když se ráno probudím, tak prostě vypadám líp, takže tohle to je opravdu super a myslím si, že si to budu přát k Ježíšku. Korektor Instant Age od Maybelline jsem vždycky měla ráda a teďka, co je tady, tak ho mám ještě radši, protože už si ho nemusím šetřit. Já používám opravdu každý den, protože když si nedávám make-up, tak si dám jenom trošku tohoto korektoru na místa, který potřebuju zakrýt a pak už vlastně nemusím používat žádný make-up, takže tohle to je teďka prostě věc, kterou používám opravdu hodně často a můžu ho prostě doporučit, protože ten korektor je podle mě fakt skvělej. Dál tu mám rozjasňovače nebo paletku rozjasňovačů od značky Jade. Ty rozjasňovače jsou úplně extrémně pigmentovaný, takže já je používám někdy i místo stínu, že si jen tak prstama naťupám na oční víčka, nějak to jako extra, já se s tím nevykresluju nebo tak, prostě jenom prstem takhle udělám a jdu. Vypadá to hrozně hezky, mají krásné barvy a jsem s tím prostě spokojená. Hodně jsem si oblíbila taky pudr od NYXu, který je za mě naprosto skvělý, protože je opravdu jemňoučkej, nedělá úplně photoshopový efekt, nedělá žádný bílej povlak, takže za mě je tohleto jeden z nejlepších pudrů, který jsem kdy měla a jelikož nestojí ani 300, tak to je prostě úplně paráda. Antioxidační sérum od Biofisina Toscana používám na kůži na krku, střídám ho ještě s pěnou od Merz Special, kterou vám ale nemůžu úplně doporučit s čistým svědomím, protože smrdí a já se přes ten smrad prostě nemůžu přenést, ale tohle to naopak voní hrozně hezky a ta kůže je potom taková jemná, taková vyživená, takže já jsem s tímhle tím prostě spokojená. Mám tu poslední dvě věci a jedna z nich jsou tyhle ty kapky na zesvětlení make-upu od značky Catrice. Mají i kapky na stmavení make-upu, stojí to 100 a opravdu vám to změní pouze barvu toho make-upu a nezmění to vlastnosti. Takže za mě je tohle hodně povedený produkt. A jako poslední tady mám přírodní vodu od značky Joik, která je s chrpou, nádherně voní. Já tu vůni úplně miluju, protože mě to prostě připomíná něco z dětství a když mě něco připomíná nějakou vůni z dětství, tak si to skoro vždycky oblíbím. Tohle to je opravdu přírodní voda, neobsahuje to vůbec žádnou chemii, jenom 100% přírodních látek a dá se to použít buď to jako tonikum, anebo jako osvěžení v průběhu celého dne. Takže to je teda voda s chrpou u dojku. A to by bylo z dnešního videa a všechno. Já budu ráda, když mi do komentářů napíšete, co vás tady dneska zaujalo nejvíc, anebo co jste si za poslední 3 měsíce koupili a fakt to prostě stojí za to. Takže mějte se krásně a já se budu těšit zase u dalšího videa. Ahoj!